hezky takhle seřadíme podle abecedy, tak v tom bude krásný pořádek. Potom jenom takhle sahneme a hned budeme vědět. Tak bude jednoduchý. No přátelé, kartotéka rubrik, to je to, co nám dělá velké starosti. Vymysleli jsme jich hodně, ale když máme nějakou zařadit, nevíme, kterou zrovna začít. Já bych začal, tohle ta je hezká. Rubrika, která se jmenuje Z mého šuplíku. No a to už byla minule. Přátelé, ještě jsme chtěli říct, úspěšné rubriky budeme samozřejmě opakovat častěji. No a dnes bychom mohli zopakovat tuhle. Takže z jeho šuplíku. Momentálně je prázdnej, nejde to. Nejde to, nic tam nemáš? Ne. Pochlubit se nejde. To nevadí, tak sáhnu jinam a vidím. Hezká rubrika. Hudební navštívenka. Hezká rubrika, ale žádnou navštívenku jsme nedostali. Nedostali jsme. Poštou? Ne. Něco. No nevadí. Nevadí, teď kartoteka je bohatá, ale tahle rubrika ta je osvědčená. Za to bych se přimlouval. Jo? No. Hůl do ruky. To je hezká rubrička. Host do domu, radost do domu. Ano. To je pravda. Uveďme tedy naše hosty. Hosty, uvedeme hosty. Hity nejsou všechno, milí mladí přátelé. Existují přece písničky, jejichž autoři ani neusilují o nějaké první příčky různých těch hičarát. A přece ty písničky mají své publikum, okruh příznivců, mají své právo na život. No, s takovými písničkami jste se v našem pořadu setkávali málo, de facto vůbec jste se s nimi nesetkávali. To se teď změní, protože my si myslíme, že i tyto písničky si zaslouží vaší pozornosti. Třeba takové, které dělají naši dnešní hosté. Jsou to písničkáři, my je ani nějak extra představovat nebudeme, protože oni se dokáží představit sami. Jan Burian a Jiří Dědeček. A teď se na vašich obrazovkách objeví zpívající Jan Burian. Všichni už jsou rozvedení, já se tomu vymykám. Držím se svý první ženy, jak poslední Mohikán. Sem tam vznikne směšná hádka, sem tam trapný kopance. Ona však je kamarádka a také nám do tance. Sem tam přijde větší krize, sem tam cizí madrace. Čtem si v sobě jako v knize, manželství je legrace. Všichni táhnou s kufrem Prahou, s nima pověst svůdníků. Jen já zamknu svojí drahou v sejfu svýho hrudníku. Moc dobře sleduju během písně a mám pocit, že ty si myslíš, že jsi umělec, zatímco já pouhý speaker. No. Ovšem, kamaráde, nepleť se. Speakerství totiž, to je děsná dřina. To není jako balamutit lidi hudbou. Mě to nemusíš vysvětlovat, já jsem náhodou moc rád, že mám takovýhle speaker. Speaker máš, ale manažer nemáš. Poslyš, měl ty už si vůbec někdy nějaký manažer? Ale ne, já jsem očkovaný, ještě jsem to nechytil. V tom případě já bych ti manažer mohl dělat. Ovšem to by si musel změnit žánr. Proč ty třeba nemaluješ? A proč bych měl podle tebe malovat? No, podívej se. Abych ti to vysvětlil ze široka. Když ty chceš třeba napsat píseň o ženách, tak co uděláš? No tak já sedím doma, piju černý kafe, nejím, nespím a za 14 dní to mám. No vidíš, ovšem takovej malíř, když chce namalovat ženu, on si ji pozve do kvartíru, osobně, aby mu seděla maketou.
No a když jí pak vymaluje, třeba nahou, co vznikne? Akt. Správně. Zatímco ty, když napíšeš píseň o ženách, třeba nahou, co vznikne? Taky akt, ne? Omyl. Pornografie. A to jsem tady namátkou jmenoval jenom malíř a jeho model. To jsou daleko krásnější povolání a jeho model. Třeba sochař. Jo? Sochař pracuje hmatem. Sochař to musí mít v ruce. Sá roste řada bříz, kmeny jak náhý dívčí těla, a tam já chodím na striptýz, aby to stará nevěděla, řekla by, že se nestydá a že mě čeká tvrdý režim, proto když večer nehlídá, seberu se a už tam běžím. Vím, že se tak stačím dotknout běhu bílýho prádla barových tanečnic, který na rozdíl od běžného sněhu ne a ne roztát, i když je pořád hic. Tak se ještě zeptám leda bile, která by měla pro mě teď večer čas. A každá mlčí jako rybí filé, takže já mizím a zítra přijdu zas. U lesa roste řada bříz, kmeny jak náhý dívčí těla, a tam já chodil na striptýz, než se to stará dověděla. Chtěla mě stáhnout zaživa, brečela, že si vzala tupce, a pak mě zamkla do chlíva a objednala dřevorubce. Jan Burian a Jiří Jireček. No a teď dál. Z vašich dopisů jsme postřehli, že jsme vám zařazením pamětnických písniček kápli do noty. I my máme rádi staré písničky a proto jsme neodolali a i dnes vás zveme ke sledování rubriky Drápím se, drápím, je to snad tím, že jsem tu sám a piju whisky a gin. Ženy po mně blázní, ale já raději spím. Pěstuju kočky a svůj starý splín. Jen jednu dívku mám zoufale rád, s tou chtěl bych žít a s tou chtěl bych se smát. S tou měl bych klid a ve své duši mír, jen bych musel oholit ten svůj knír. Lidský je můj osud spíš, nikde tady nemám skrýš, nikde jíst mi nedají, tak šeptám potají, co by řek mi Houston, Houston, Houston. V botách je díra, šaty jsou cár, na čele deště krůp její pár, půl dolar v kapse mám, a tak vím dík novinám, co by řek mi Houston, Houston, Houston. Tulák se zoufale zpátky vlík, aby svému městu složil dík. Mou duší táhne stín,
je zlé, když teď už vím, co by řekl mi Houston, Houston, Houston. Nech si mě být, já nezalkám a půjdu žít do lesa k rusalkám. Z vod vyplují jen v košilkách a tancují na lesních kobylkách. Krásné jsou rusalky, krásné jsou jak pohádka. Nemývám tenhle sen. Vráhnový námořník s letce klíma. Oči si zacloní, řekne, lodi plujou sem. A ta modrá, jako je i má. Jedna z lodí jen mi. Pojďme ale zpátky k naší soutěži. Svými pojďme. Hlasy jste po prvním kole určili toto pořadí. Ten stěhovák má síly víc než já. Smocený z cizích životů byty prázdný. Stěhovák má vůle víc než já. Vymetá střetů pár z nás dvou. Až bitvy klidí za svůj tuzer, pak pivo dá si. A každý z nás půjde dál. Sem dál, jinam dál. Ta je tvá, je kus, klidně to brácho zkus. Toto trvá. Ta je tvá, je kus, klidně to brácho zkus. Toto trvá, je to možný, to pak nemá žádný drobný, to se mi zdá, tak hej. Také v tomto roce zůstává v platnosti pravidlo, že vítězná písnička soutěží i nadále. Proto si ji teď důkladně znovu poslechněte. Ta
je to láska, je to náročné. No, uvidíme, jak si tato písnička povede v konkurenci dnešních pěti novinek. No, ale teď už je čas, abychom vylosovali 10 výherců gramofonových desek. Takže, děvčata, dejte se do toho! Tak. To se sbíráme. Tak, už to sbíráme. Tak. Pozor, to by bylo neregulérní. Já zachytil ten pravý. Tak. A tady máme... bude Karel mé zrakové schopnosti máme čtení. Máme jména a adresy. Jiří Beran Trutnov. Jaroslava Ruterová Doxy. Marta Stibůrková Pošta Kámen. Libuše Tomšíková Vyškov. Vladimír Hlavačka Týn nad Vltavou. Květa Krupičková Ústí nad Labem. M. Kolářová Havlíčku v Brod. Stanislava Volemanová Chodov u Karlových Var. Zuzana Fotová Praha 5. A 10. Filip Skala Kralupy nad Vltavou. Takže konečně máme 10 výherců gramofonových desek. Přátelé, jak možná sami vidíte, na našem počítači jsou poslední 3 příčky dosud prázdné. Jakými písničkami je zaplníme po dnešním kole, to se uvidí. Vážení televizní diváci, je to tak, opět jsme našli jednu mezírku. Mezírku, kterou jsme se rozhodli zacelit vlastními silami. V oblasti filmového, televizního i divadelního umění disponujeme školními budovami, kde jsou vyškolováni odborníci, tedy režiséři, kameramani, herci a tak dále. A my se ptáme, školí také někdo diváky? Což pak si divák nezaslouží, aby byl zasvěcen do výrobního tajemství, když už to pak musí konzumovat? No, my sice školu zakládat kvůli tomu nebudeme, uděláme si jenom takový malý kurz, my prostě ukážeme cestu a v té ať pokračují jiní. Každé televizní a filmové dílo je zařaditelné z hlediska žánru. A každý ten žánr se vyznačuje svými typickými znaky a my se domníváme, že většinou stereotypními znaky. Ano, říká se tomu klišé. A právě některá ta klišé se v dnešním kurzu pokusíme obnažit,
abyste je potom lépe prokoukli. Ovšem pozor, mafie nespí. Seš ty? Málem jsem tě v té tmě nepoznal. Čau, Giordano. Čau, Bruno. Kde je Antonio? Znáš ho. Ty ženský ho přivedou do hrobu. Tuto situaci jistě každý průměrný divák samozřejmě důvěrně zná. V nejrůznějších obměnách se totiž objevuje přímo v záplavě filmů, které pojednávají o špinavých praktikách italské mafie. Úspěšnost těchto filmů je závislá na několika faktorech. Takovým jedním faktorem je třeba počet mrtvol. To je nejdůležitější ano, faktor. Anebo rafinovanost, jakou jsou postavy ve filmu likvidovány. Schválně se teď spolu s námi podívejte, k čemu všemu může dojít, když boj mezi dvěma gangy doslova vzplane. Mě včera přivezli koks. Mám ho ve sklepě. 3 metráky. Aby ho tam tak našli chlupatý. U mě hledat nebudou. Teď vypadám jako uhlíř. Pod svícnem bývá tma. Já na to nemám nervy, kde ten chlap je. Já mu snad půjdu zavolat. Půjč mi 100 na telefon. 100? Ty chceš na tu budku koupit, nebo co? Myslím 100 lir. Jsme v Miláně, nejsme někde na Václaváku. A číslo znáš? Z budky někdo ukrad telefonní seznam. Telefonní seznam bylo heslo. Je to název jedné písničky. Písničky skupiny Karamel. Jen počkej, Karamel.
Charlesy. Výsosti. Vy přece všechno vždycky tak pěkně víte. Povězte mi, proč mají lidé pořád rádi dobrodružný žánr? No na to je jednoduchá odpověď, výsosti. Lidé milují romantiku. No tak, když milují romantiku, tak proč nejdou s Báglem na Sázavu? Nebo do Plzně na Portu? K čertu. Proč pořád koukají na televizi? Jenomže, víte, výsosti, oni milují romantiku jinak. Když jedou na Sázavu s Báglem, tak mohou toliko stanovat v kempech. Když jedou na Portu do Plzně, mohou toliko v amfiteátru tleskat tramským písničkám, výsosti. Tak o čím vlastně jde, Charlesy? Víte, výsosti, oni se chtějí ztotožňovat. Ženy chtějí být, alespoň na okamžik, hraběnkami, o které se rvou celé jízdní pluky. Nebo muži. Muži chtějí být alespoň na okamžik nespoutaným pirátem, který se bije pro lásku a zdolá přesilu. Nějak se nám to vaklá, výsosti. Spadneme, Charlesy. No, tak to chtějí muži. Okamžik. Promiňte, výsosti, mám tu nějakou práci. Kamaráde, počkej, na chvilku něco řeknu do televize. Vážení přátelé, všimněte si zajímavé věci. Na kladného hrdinu nikdy nezaútočí celá banda lumpů najednou. Jdou hezky po pořadě. Vždycky počkají, až jim kladný hrdina zapíchne kamaráda, pak jdou sami a nechají se zapíchnout. No, tak hop, hop, nebo další zajímavost. O kladného hrdinu se divák nikdy nebojí. Zvláště, když ho hraje Belmondo nebo Delon. No protože co by to taky bylo za kladného hrdinu, kdyby se nechal hned na začátku filmu zabít? To by nebyla žádná hlavní role, že? Protože to by potom, přátelé, nebyla hlavní role, ale byla by to trapná epizoda. Takže pamatujte si, hlavní hrdina neumírá nikdy na začátku filmu, neumírá buď vůbec, a nebo až na konci filmu, aby mohli ženský brečet v tramvaji ještě cestou domů. To jsou totiž ženy. Pořád chtějí důkazy lásky. Ať už je to hroba na mrtvol, nebo šperk, nebo automatická pračka, nebo akumulační kamna. Až se sám ptám, jestli to vůbec má nějakou cenu. Ty důkazy lásky. Charlesy. No víte, výsosti, teď se jenom podívejte na sebe. Teď vy se dřete na trůnu jako mezek, a kde je ta vaše? Prý někde u dvorního psychiatra. No to v nejlepším případě. A tam si stěžuje. Stěžuje si, že jednou ano, po druhé ne. Nebo, že jednou ano, dvakrát ne. Prostě ženy jsou vrtkavé povahy. Dobrý den. Abych byla na noc, na to jsem moc citlivá. Abych byla na den, na to jsem moc vznětlivá. Abych byla jednou z mnoha, na to nemám nadání. Tak mi tedy promiň tohle moje váhání. Abych byla chladná, na to se mi líbí dost. Abych byla smělá, na to nemám zkušenost. Abych byla jenom chvíle, to mi hrůzu nahání. Tak mi tedy promiň tohle moje váhání. Jednou ano, jednou ne. Rozhodnout je nesnadné. Dvakrát snad a možná ne, na třikrát. Jestli máš mě rád, jednou ano, jednou ne. Rozhodnout je nesnadné. Tak
dvakrát snad, a možná ne na třikrát. Jestli máš mě rád. Abych byla hvězda, na to jsem moc zasná. Abych byla dáma, na to jsem moc střešená. Abych byla sama doma, to by bylo strádání. Tak mi tedy promiň tohle moje váhání. Jednou ano, jednou ne. Rozhodnout je nesnadné. Dvakrát snad a možná ne na třikrát. Jestli máš mě rád, jednou ano, jednou ne. Rozhodnout je nesnadné. Dvakrát snad a možná ne na třikrát. Jestli máš mě rád. Dalším výrazným žánrem je původní televizní inscenace. Jenom si všimněte, kolik dramatických scén a dialogů se odehrává v kuchyni. Je státo, budeš to mít studený. Ano, a takovým ohniskem dramatu bývá často televizní polévka. My jsme to bedlivě sledovali a máme zjištěno, že herec v žádné inscenaci polévku ještě nikdy nedojedl. Povídám, táto, jes, budeš to mít studený. No a tak jsme samozřejmě chtěli vědět, jaká ta televizní polévka vlastně je. A na to se teď zeptáme televizního rekvizitáře. Prosím, takže jaká ta polévka vlastně je? Bývá často studená, to je pravda. My totiž musíme obstarávat tadyhle naproti v bufetu. Během cesty vychladne, během zkoušek je úplně studená. Hmm. A to chcete, abych jako já tady potom pobíhal, jako přihřejval to? Pak jsem za to placený? Nebo? Ano, takže vlastně autor jenom prokazuje důkladnou znalost televizních podmínek, když do scénáře napíše jedné z postav tuto větu. Povídám, táto, jes, budeš to mít studený. Ještě jedna drobnost. Herec málo kdy dokáže sníst v záběru více jak tři lžíce. Zkuste to někdy při těch inscenacích počítat. Takže akce vypadá potom takto. Je, státo, budeš to mít studený. Se v tom vnímáš? A já nějak nemám dneska hlad. Taky problémy ve fabrice u nás. Vedoucí říkal dneska, víš, že nebudou prémie, když nesplníme plán. Ne. Nějak bylo, nějak bude. Já tak vím. Se uskromníme, no. Budeme jíst jenom polívku. Původně jsem chtěl udělat guláš, ale je škrtnutej. Ano, je to pravda. My rekvizitáři máme guláše limitovaný. Proto je taky škrtáme ze scénáře. Dokonce jeden autor si napsal do scénáře bifteky a kaviár, což bylo kvalifikováno jako hrubá nekázeň autorská. Já vůbec nemusím mít teplou večeři, já o to nestojím, tak mámo udělí něco na studeno jenom, no. To jsem právě udělala, tu polívku. No. Tak jest, budeš to mít studený. Ale. Mámo, mámo, moje zlatá. Až my se potkáme někdy příště v nějaký původní televizní inscenaci, víš? Pak radši budeme držet dietu. Proto jsem šel za tetou,
poradit se s dietou. Ta mi dala dietu. Dietu tuhletu. Se pěkně futruju, v duchu teď děkuju, dokonce mám odvahu, vlízt si klidně na váhu, přestože jsem těžší, život už mě těší, pane vrchní, platím. Jak si daleko? Zkoušky jsou negativní. Sloučenina obsahuje stále vysoké procento seřičitanu. Kolik? 2,8. Ale šéfovi jsme přece slíbili 1,6. Vždyť na tom dělám po nocích. No a co doma? Všechno v pořádku? Žena mi stále vyhrožuje, že jestli to procento seřičitanu nesnížím, dá se se mnou rozvést. Musíš dělat po nocích. Tím si tě začne vážit. Tím jí ty začneš imponovat. A já se u vás občas večer zastavím a řeknu, že jsi v pořádku. To je od tebe hezké, že k nám budeš v noci chodit. Víš, mě momentálně nejvíc vzrušuje reakce karborunda. Jehož přítomnost způsobuje sublimaci v ekvivalentním poměru k trojmocnému draslíku, který na sebe váže acidofidní prvky. Vidíš je? Televizní inscenace z vědeckého prostředí zastihují diváka často totálně nepřipraveného. Dialogy sice nepostrádají dramatičnost, ale osud trojmocného draslíku leží patrně na srdci jenom hrstce zasvěcených diváků. Ti ostatní se jenom dohadují, jestli je sublimace skutečně takovou tragédií. Vidíme dvě řešení. Buď to před uvedením inscenace z vědeckého prostředí zařadit cyklus přednášek z daného oboru, a nebo vědecké termíny formulovat tak, aby si i laik přišel na své. Asi takto. Ale teď jsi měl vidět karborundum. Díval jsi se? No, já ho asi nezahlídám. Hele, to bylo jako když do vrabců střelí. Hele, ty molekuly začaly lítat, já jsem na to koukal úplně jako po minuty, ty vůbec nevěděli, co se s nima děje. A když se do toho ještě přimíchá trojmocnej draslík, jako jo,
a začne na ty molekuly pouštět hrůzu, jako dědek plesnivý na mladý holky. To je hrozný. Přízkou mamce. Jestli pouštěl si ryčitán, no, tak se těm molekulám nedivím, že jste byli celý tupakový. Ovšem nebo to, kolik procent tý hrůzy pouštěl, víš? No, já na to koukal, pouštěl 2,8% hrůzy. Tak to je málo. Málo, jo? 1,6 to by bylo jiný kafe. Šéf něco říkal? Jo? No, oni to taky, ty molekuly, nepřežili. No. Oni pochcípali a mě byli tak sympatický, ty holky. Kde jim je teďka konec? Já vím, kde jim je konec. Někde u nebeských bran. Měl jsem rád pár písní, v nich jsem žil. Cesty toulaví, ty, o kterých jsem snil. Zvlídnout tmou, když v létě kraj šel spát. Poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Bez řečí jsem každou práci vzal a měl problémy, že málem jsem to vzdal. Pokaždé jsem vstal a zkoušel jít pro tu čest, že směl jsem s vámi žít. Měl jsem rád stín stromů, říční proud, štíty hor, co nejdou překlenou. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám tam u nebeských bran. Dětský smích a vlání konských hřích, něco moudrých věd, co měl jsem znát už dřív. Slunce zář, když řála do mých zad, poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Měl jsem rád stín stromů, říční proud, štíty hor, co nejdou překlenout. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám tam u nebeských bran. Měl jsem rád stín stromů, říční proud, štíty hor, co nejdou překlenout. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám tam u nebeský bran. Řeknu vám tam u nebeských bran. Zdá se, že jsme na místě. Zkontrolujte podle kosmických digitálek, jestli jsme strefili letopočet. Já mám rok 1984 plus 5 světelných minut. Ovšem je také možné, že mi jdou napřed. Napřed.
Tak jste si to měl seřídit podle centrálního mozku, než jsme letěli. Měl. Když já mám zase hlad, neměl byste tabletku VKZ plus 2? VKZ, jo. Podívejte, vepřoknedlo zélo, tak tyhle ty tabletky jste dobral už cestou sem. Co je to plus 2? No, plus 2 knedlíky navíc. 2 knedlíčky byste si dal. Tak ještě vám řeknu něco. Už nemáme ani kapky PLZ-12. A znáte to, jak tabletku VKZ nezapijete vychlazenými kapkami PLZ, tak to odnese žluční. Říkal jsem vám to? Říkal. No. Pozor, pozor, něco slyším. Volá centrální mozek. Plňte svěřené úkoly. Neposlali jsme vás tam prosranou králíkům. Konec. Mozeček se zlobí. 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 Je, tady je houpačka. Pane, pojďte si hrát. Houpačka. Pojďte si hrát. Nejsme mi nakonec někde u kolína. Pane, nelezte na to. Jděte dolů. Jen si vzpomeňte, jak se s kolotočem a houpačkama natrápila předešlá výprava návštěvníků od nás. No? Je, ale tady je televizor. Pojďte se dívat. Je. Oblíbeným tématem je sci-fi, neboli science fiction, což jsou představy filmových tvůrců o budoucnosti světa. Ano, všechny tyto prognózy vycházejí z teorie, že svět v budoucnosti bude zcela přetechnizován, že civilizaci ovládnou počítače. Tam jsou nějaký dva člověkové a jeden mě je podobný, podívejte se. Ano. To jsem celý já, jenomže on má vlasy. No tak vlasy taky už je má na ústupu, no. Třeba to je nějaký můj prapředek. Mm-mm. To nebude ani prapředek, ani prazadek. To bude váš duplikát, pane. A to se může stát? No to se samozřejmě může stát, to už máme dávno zjištěno. Pokud vím, naposled se to stalo jednomu zpěvákovi. Karel Zich se jmenoval. No jen se na něj podívejte v televizi. Má oči jako já a kolem pusy má pár pych. A stejnou bundu nosívá a v hlavě stejný hřích. Denodenně s námi je, kyně sedí vedle nás. Mou kávu se mnou vypije, jen jedno neznáš jeho hlas. Je to můj duplikát, moje drze druhé já. To on tě věčně objímá, je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš, je to můj duplikát a má k mému cíli blíž. Má všechny moje sny, zabat je mění v čin. Je bezvadný a úžasný, to já jsem pouhý stín. Žije si v mých představách a je s tebou mnohem dál. Má zelenou a já mám strach, do jeho roli tu bych bral. Je to můj duplikát, moje drze druhé já. Je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš. Je to můj duplikát a má k mému cíli blíž. Je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš. Je to můj duplikát a má k mému cíli blíž. A to byla pátá, tedy poslední soutěžní písnička.
Pokud jste si už vybrali, napište nám obratem její název. Pokud se stále ještě nemůžete rozhodnout, nechte si to teď projít hlavou a pak nám napište na adresu TKM, Hyčaráda, Jindřišská 16, Praha 1, 3150. My už jsme všechno řekli. Stačí jedno slovo, ať to nějak ukončíme. Naschledanou.